Ahoj, zdravím všechny příznivce grilování a mého kanálu, vítejte u dalšího videa. Dneska si zase po další době uděláme Iberico, mám tady presa Iberico, což je v podstatě z toho Iberica nebo z toho prasete ta nejcennější část, nebo aspoň nejdražší. Je krásně mramorovaná a myslím si, že to určitě bude stát za to. No a aby jsme to neměli tak jednoduchý, tak si k tomu uděláme takovou omáčku z modrýho sýru, ke stejkům se hodí parádně. Já teda dneska použiju Nivu. Máme Nivu rádi, ale samozřejmě můžete použít jakýkoliv jiný modrý sýr. A k tomu si uděláme krokety, nebo tentokrát teda kupovaný, i když ty táborský jsou naprosto vynikající. A uděláme si pořádný domácí. Tak těma začneme, protože ty budou trvat nejdýl. Už jsem si dal uvařit brambory, pěkně do měka. Ideální by byly samozřejmě C-čkový, bohužel nemáme, takže z B-ček. A myslím si, že to dopadne dobře. No a začneme tím, že si do těch brambor přidáme pár kousků másla. Recept na celý zase na nějaký základní množství najdete dole pod videem. No a pěkně si to rozmačkáme. Samozřejmě, kdo chce, může si to nastrouhat. Tak ho máme rozmačkáno. A necháme si to trochu vystydnout. A zatím se můžeme vrhnout na přípravu toho masa. Tak určitě musíme osušit. Tak mám takovýhle dva pěkný kousky, tak jenom z toho sundáme to, co tam nechceme, ty blány a takové další věci. Když tady máte takhle trošku tuku, tak to tam klidně můžeme nechat, ale vzhledem k tomu, že je to v té špičce, tak to vyříznu, protože by nám to stejně kapalo dovnitř a úplně by se to neprohřálo nebo nevypeklo. No a tady je taková tvrdá blána, tak to normálně na ní rozdělím. A místo dvou kusů budeme mít tři. A od toho budeme muset o trošku víc hlídat. Jo, tohle to tam fakt jako nechcete mít, no. To není úplně dobrý. Tak máme zhruba takhle očištěno. Přendáme na mřížku. Můžeme začít kořenit. A dneska touhletou novinkou Spock a Steak and Burger. Takže udělám takovou kombinaci, jen tak lehce toho Spogu. Ten Steak and Burger není tak úplně slaný, je tam hodně bylinek, tak určitě by bylo potřeba to dosolit. Tak proto vlastně dáme tak lehce toho Spogu. Můžeme pokračovat Steak and Burger. To je spíš takový hrubší. Máme nakořeněno a musíme počkat, než nám vystydnou ty brambory, pak budeme pokračovat. Brambory už jsou víceméně téměř studený, samozřejmě trošku se z nich kouří, protože není úplně žádný horko. Tak jdem pokračovat s dalšíma věcma, které si do těch kroket dáme. Tak hladkolistou petržel, jsem tam ty stonky, dáme tam jenom to listí. Pěkně to takhle zmáčkneme dohromady. Tak máme hotovo, přendáme k bramborám. Jako další pár stroužků česneku, samozřejmě jako vždy podle toho, jak máte rádi a jak česnek máte silnej, tak takový 2-3 stroužky na základní dávku. Přidáme lehce tymiánu. A ať to máme taky trochu červený, tak přidáme korejský chili. Ono tam se nerozpustí, mělo by tam zůstat takový pěkný vočky, tečky. Tak uvidíme, zase to nepřeháně, teď to můžou jíst všichni. Jako další nastrouhaný parmezán. Samozřejmě sejra tam můžete dát, jaký máte rádi, jaký vám chutná. A jako poslední žloutky. Tak jak jste mi někdy několikrát už psali, nerozbíjet to o to, kam to přelejvám, ať mi tam nepadej ty. Z kořápky. No a v základu jsou 2-3 vejce. Samozřejmě ty bílky potom použijeme na obalení. Tak to máme všechno.
a zbývá, než to všechno pěkně promíchat, vytvarovat nebo vymíchat z toho krásnou směs. Uvidíme, jak nám to zřídne. Než to bude řídký, tak tam ještě přidáme nějakou krupičku nebo hrubou mouku. Tak máme promícháno, je to krásně tuhý. A dobrý, tak dílo máme připravený, vymíchaný. A ideálně v rukavicích, nebude se vám to tak lepit, si můžeme jít tvarovat naše kuličky, nebo naše kroketky. Hele, krásný. Krásně to drží. Samozřejmě bude to trochu práce, ale výsledek určitě bude stát za to. Kroket je připravený, vidíte, trošku jsem to přehnal, takže rozumně s citem. No a ty jedny vemu dám stranou, dám je do lednice, protože ty teď určitě dělat nebudem, protože bychom to stejně nesnědli. A jdem se připravit na obalování. Použiju samozřejmě ty žlouty bílky, co mi zbyly. Přidám k tomu pár celých vajec. Zamíchám. Přesypu strouhanku, protože jsem měl na těch kuřecích paličkách nedávno tu kukuřičnou a bylo to super. Tak dneska jsem pořídil ještě kukuřičnou, která by měla být lehce pikantní, nebo s trošku papriky. Tak uvidíme. Je trošku červenější. Tak myslím, že by to mohlo fungovat parádně. No a jdeme obalovat. Bez mouky. Jenom pěkně. Píšou dvakrát, nevím. Nechce se mi to obalovat dvakrát. No a prostě začíná další dostih všechno to pěkně obalit. Samozřejmě ideální je, když do toho zapojíte děti, vnoučata. Budou mít o zábavu postaráno a bude jim to i víc chutnat. Tak krokety takhle parádně připravený. Uvidím, jestli to bude stačit jednou, nebo jestli to budu muset udělat i po druhý. Tak si je teď dám stranou a jdem si připravit to, co potřebujeme na tu modrou omáčku. Tak mám tady bílou cibuli, nebo spíš dvě si tam dáme. Nakrájíme najdrobnějc. Přendáme do misky. Nivu nastrouháme na hrubo. Nějaký přiměřený množství, zase pro to, kolik to budete dělat. Taky přendám do misky. Samozřejmě ten sejra tam můžete dát jakýkoliv modrý sejra máte rádi. My máme rádi nivu, je hodně výrazná. Kdo nechce nějaký takhle výrazný, tak určitě na trhu mraky dalších, který tak výrazný nejsou a který vám budou vyhovovat. No a všechno máme připravený a můžeme začít konečně grilovat. Nebo grilovat, no. Začneme tou omáčkou, protože tu pak můžeme případně přihřát, nebude nám tam překážet a pak budeme pokračovat. Tak, do grilu jsem si už dal předehřát pánev, tak doufám, že už bude dostatečně nahřátá. Dáme si tam trošku sádla. No, ještě asi chvilku bude chtít. Přidáme si tam cibuli, kterou si borestujem. Občas promíchneme. Tak máme zarestováno. Úplně krásně.
přilijeme trochu klasický třicítky smetany. Promícháme. Přidáme tu naši nivu. Nevím, jestli tam nemám nakonec moc. Asi jo, hele. Tak ještě přidám trošku smetany. No a už vlastně necháme jenom nivu rozpustit. Smetanu trochu provařit. A omáčku máme hotovou. Provařeno a můžeme sundavat. Vidíte, chytnul nám trošku, mi to stříklo vedle, tak mi to chytlo na tom tepelným štítu. A můžeme s masem do grilu. Nejdřív tam dám ty dva větší kousky. Pěkně si je jenom zatáhneme z jedné z druhé strany. Tenhle ten menší kousek, ten si uděláme za chvilku, ten bude rychlovka. Nebo ten si uděláme až nakonec. No až to zatáhneme, tak vidíte, tady mám deflektor, takže tady máme nepřímou zónu, do které si to potom, až to zatáhneme, přendáme, aby nám to došlo na bezpečnou teplotu. Budeme vyndávat v 60 stupních, na bezpečnou teplotu 62, 63, nám to bohatě zajde. Hele, rychlovka. Máme parádně rozpáleno. Tak, přendám do nepřímé zóny. Do menšího kusu si píchnu sondu. ...22 v mase, 60 nastaveno. Zavřu a jdu se věnovat kroketám. Dal jsem si rozpálit friťák na 170. Jsem na to teda zvědavej. Musím je tam dávat opatrně, nejsou předsmažený, tak by nám to z toho zbytečně opadlo a deformovalo se. Dám tam i tu dvakrát obalenou, ať vidím, jestli tam bude nějaký rozdíl. No a jdem dělat. No, tak dobrý, no. Tak to je všechno ve friťáku. Normálně to vypraskalo. Hele, nezbylo vůbec nic, do prdele, co s tím budu dělat. Tak to zkusím teda obalit ještě jednou všechno, no. Nedá se nic dělat. Hele, ta, co byla obalená dvakrát, teda praskla taky. Ale zůstalo to vevnitř, jo. Tak aspoň, že tak. Tak jo, tak fofr. Ať to stihnem k masu. Tak druhý kolo dopadlo podstatně líp, koukněte. Brambory zůstaly v obalu. Opatrně přesypem. Jo, ono se to odtrhne, jak se to odlepí od toho, už je mi to jasný, potvory. No nicméně, pípá na maso, tak si ho jdeme sundat. Tak, přendáme, necháme chviličku odpočinout. Tak na talíř si nejdřív dáme tu sejrovou omáčku. Přidáme pár kroketek. Málo místa. Super, krásně udělaný. Tak, patičku dozadu, o tuto opřem. Tak asi to tam můžeme nainstalovat. Takhle parádně můžeme servírovat presa Iberico s omáčkou z modrého sýra a k tomu domácí krokety. Za mě úplně úžas. A jako vždy to nejlepší nakonec, jdem to ochutnat. Pěkně tady doříznu.
Samozřejmě to mám nakrájený blbě přes léta. Super, super šťavnatý, krásně udělaný. No a co ta kroketa? Úplně parádní, úplně úžasný. Myslím, že dohromady to bude naprosto boží. Nádhera. Tak to je dneska vše. Viděli jste presa Iberico s omáčkou z modrého sýru. K tomu domácí smažený krokety. Za mě paráda. Samozřejmě krokety spousta práce, oprus. Nemusí to po každý úplně dobře dopadnout. A určitě to stojí za to vyzkoušet a chuť je vynikající. Tak dneska vše. Kdo chcete, zkoušejte, pište do komentářů. Sledujte mě na Facebooku, sledujte mě na Instagramu, tam se vždycky dozvíte, co je novýho. Mějte se a u příštího dílu zase ahoj.